Hotel Svatý Vavřinec v Roudnici nad Labem hostí konferenci komunitního plánování sociálních a blízkých služeb. A já mám u mikrofonu vlastně člověka, který uzavírá dnes projekt a povede dnešní jednání. Dobrý den. Co by měli naši diváci vědět o tom dnešním setkání? Tak dnešní setkání je setkání poskytovatelů služeb, starostů z obcí a lidí z úřadů, kde budeme se bavit o zakončení toho dvouletého projektu komunitního plánování sociálních služeb. Co je vlastně výstupem, nebo co těm dnešním návštěvníkům všechno nabízíte? Tak je tady nějaký odborný program, budou tady odborné příspěvky lidí ze sociální sféry, lidí na pomezí sociální sféry. Měla by tady být nějaká prezentace dobré praxe v sociálních službách, ale hlavně výměna kontaktů, zkušeností a tak dále. V podstatě předávání zkušeností? Ano, předávání dobré praxe. Co se týče toho projektu, který vlastně vy jste absolvovala, co je jeho cílem? Tak cílem projektu bylo zkvalitňování sociálních služeb ve městě a potom zvýšení informovanosti občanů o sociálních službách. Zadařilo se? Tak věříme, že se zadařilo. Ten projekt má vlastně takové hmatatelné výstupy, z nichž jeden je videodokument o poskytovatelích sociálních služeb ve městě a druhým už opravdu hmatatelným výstupem je katalog sociálních služeb, který bude k dispozici pro občany města. Co vlastně katalog by měl sdělit občanům? Katalog má udat nějaký základní přehled, kam se člověk může obrátit, když potřebuje nějakou službu. Jsou tam informace o službách od těch pro děti a mládež až po ty seniorské. A jsou tam i nějaké tipy, jak vybrat dobrou službu a jak vůbec se v tom systému orientovat. Za malý moment bude začínat vaše setkání, nebudu zdržovat. Nicméně, kde ten katalog by mohli naši diváci vidět? Tak nejsnadnější cesta je asi na infocentru města, ale jinak ho plánujeme distribuovat i do lékařských ordinací a k poskytovatelům sociálních služeb. Já děkuju a zase někdy příště. Naschledanou. Naschledanou.